Dobrý den. Tak to natáčíme velice emotivní video. A se to někdo rozbrečí, zrovna tam se udělá. Jak bydlejí tam v přízemí toho balkónu. Že jim tam hodíme. Kudy budeme zdrhat? Kterým chodíme do balkónu. A zvedně neřekl. Mňam, mňam. A kudy budeme? A bude to paní učitelka, profesorka. A jo, budeme tam tudy. Je už na troubí černý M-auto. Umíme běhat. Já ne. Pojď. Ale... Jo, počkej, já to musím. Ne. Ne, tak to hodíme sem. Tak po druhou stranu. No, tak to vezme, poběžíme druhou stranu. Škoda mufina. To já. Tam Ale nespad dolů? Ne, on je na tom parapetě. Ach jo. No tak vylez tady na to. No já dám ho. Neboj, na to vylez normálně. Máme do nějaký Emma. Ne, ještě ne, ještě. Tady jdou ty emát. Emokoli. Je to to. Dělej, můžeš.